Čus lidi, dneska si tam budou šura. A chci vám oznámit, že vás čeká dneska nová série, což je z Terraria. Chci vám taky oznámit, že mám dneska škytavku, takže dneska budu škytat a... No, nastavil jsem si nový svět a novýho panáka, takže to bude úplně nová série a... Prý se mi tady teďko načítá, teď mi to tady ukazuje nebo... Ukazuje, co tam bude, všechno možný. A mě tam ukazovalo, že tam prý bude velká kejvka, džungle a takový nějaký další věci, takže... Lidi, já jsem na to hrozně moc zvědav, ale já to zatím střihnu, až se mi to načte. No, nicméně lidi, už jsem je načet svět, no... A trošku jsem si vylepšil svoji postavu a teďko se jmenuju... Úplně divným jménem a hlavně takým a sekne se to. Dobře, tak jo, takže. Lidi, pokud se dnešní video... Ok, lidi, já to střihnu. No nicméně, lidi, už se mi to... Pro pána Jána, kolikrát se mi to ještě bude sekat. Dělej. No, tak sláva. No nicméně lidi, teďko vidíte moji postavu. Já vím, lidi, vypadá šíleně a divně a... Mimochodem mám tady mrkev. Jo, mám zajíce. A vím, kam si máme dát tu mrkev. Tu mrkev si máme dát, řekněme, že sem. Jo. A teď si ji uzamknu, takže toho králíka můžu mít furt. Teďko. Jakože uloženýho, chápete? No nicméně, těžíme tady nějaký dřevo. No tak lidi, tohle bude celkem velký survival, protože... Hele lidi, já... mě tak hrozně mrzí, že já prostě už nemám ten dvojitý skok. Ten jsem vždycky miloval v Terrarii. Ach jo, nevadí. Nevadí, stane se. Ale máme tady iron. A to je jen a jen dobře. Já už jsem si říkal, proč to tady nemůžu pokácet. No chvíli lidi, tohle to bude sakra nebezpečný. Hele, Logane nebo... Geyret? Já už jsem si... Říkal, co to tady sakra skáče a on to je slime. Ty on náš slabůšek, ale teď už na něho nemám, protože já prostě jsem si udělal nový svět, tak já už prostě na něho nemám. A já mám jenom zbraň, nemám na dálku zbraň prostě, tak já už jsem proti ním už skoro slabý, takže no, co se dá dělat asi jiného, no. Víte, je to moje vina asi, že jo. To jo, tak tady jsou dál velký stromy. A potom ještě mi to psalo, že v této hře existuje džungle, nějaký jeskyní, pavouci a takový další monstra. Protože jsem si nastavil svět na large, což je velký svět. No a ještě tady potvorák mě kousne, pojď sem. Rafnu, ťapnu. No. Já dneska nemám náladu se s nikým. Jo, lidi, já vím, že jsem to říkal, ale já to radši řeknu ještě jednou, mám škytavku. Jenom abyste věděli. Ach jo. A doufám, že se vám líbí moje vlasy. Ok, lidi, já to zatím střihnu, já se zatím vysmrkám. Ok, lidi, už jsem se vysmrkal. Ach. Ale jsem podle mě zase od někoho chytl rýmu. Zase. Tak se tady toho stroma padá hodně dřeva. Ty jo, já budu bohatý dřeva. Ty jo, ještě, že se tady jsou takový stromy. No, tak. Tady ty rostlinky, pojďte ke mně. Takže
takhle, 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 ne, takhle, a jde to, já to tady pak nějak nasázím takhle. Doufám, že tady budu mít stromů dost. No. Tak lidi, já tady mezi tím načežím nějaký stromy a za chvilku sám ozvu. Díky magickému kouzlu už mi tady pomalinku rostou moje stromy a je to moc kouzelný, takže určitě tomu dejte like, protože si to určitě zaslouží like a baníku vypadni. Tak. Pokud neptejte se, proč jsem tak červený, protože já jsem, no, to je jedno. A snad mě chápete, doufám. Počkat, já ho zbiju. Watch out! Tak. Tady. No. A teď si musím směřit bloky nad sebou. Takže jeden, dva, tři. Počkat. Tři, pět. A tak jako můžeme taky takové pět bloků. Pak to takhle postavíme. Ale jsem hodně zvědav, jak pak uděláme dveře, protože no, já dveře ještě kraftit nemůžu, takže to je špatný. Ale mám hlavně ty gely, což je důležitější. A hlavně nám tady magicky vyrostly stromy. No. Tak já mezi tím půjdu asi vytěžit ty stromy. Ty vypadník, ty krtku jeden. Vystřel, vystřel, já tě maluju. No nic, lidi, já tady mezi tím pokácím ještě tyhle ty stromy a za chvilku se vám pozvu. Lidi, teďko jsem tady jen tak přišel a všiml jsem si toho, že tady něco je. Takže to půjdeme proskoumat. Co pak by to tak asi mohlo být? To je kopr! Ta se mi taky docela hodí. Jo, červíci. No, a co teď? Já se bojím. Musím se bát? Musím. Já se ale musím bát. Já se musím bát. Já se bojím. Teď já jsem bezbraný, já ani nemám ani zbraň na dálku, já prostě nemám nic. Já jsem úplně bezmocnej. Já jsem úplně bezmocný, já nemám prostě žádnou zbraň, já mám jenom tohle ten meč. Mám... A já nechci přijít o tady těch 21 penízků. Já si udělám konfire, radši. Možná se ptáte, na co ten konfire je. No to je na to, že jakoby se vám budou generovat životy, já vám to ukážu následně. Počkat. Já jenom to tady trošku srovnám. Až budu mít někdy kladivo, tak si to tady tak trošku jak si poopravím. No a to tady budu chci mít krásně takový rovný. Ne! To se... Jo, tak to se mi teďko ale povedlo. Teď to bylo ale fakt vždycky hustý. Vypadni tam dolů, zmizni! Fuj, fuj! Vypadněte vy, patvory. Tak, tam zůstaneš. Někdo mě tady nebude mlátit. Takovýho svalnatýho kluka. A vy si dovolíte na kluka, který má číro. Sakra fix. Sakra pes. Ale potřebuji nějaký, jak si tam... Ale já tam nejdu, lidi, já se bojím. Ok, lidi, já tam zatím se pokusím jít a já to zatím střihnu. Ok, lidi, já vím, že to asi svítí, ale zjistil jsem, že to ve skutečnosti nebyla žádná velká kejtka, takže to nebylo nic hroznýho, ale byl tady pavouk, takže hrůza.
Aspoň mám ropy, že jo, tak si můžu takhle postavit cestu nahoru. No. Aspoň, že tak. A jedem. Jedeme nahoru. Oh yes. Tak. Ohoho. A to je to místečko se mi docela líbí, jakože. Tady. Tak, ještě tady. Tak, máme to. Máme to tady krásně postavený. Tyjo, nečekal jsem, že to bude taková malá kejvka. Podobně mě už z toho praskne. Pepka mě už z toho za chvilku praskne asi. A co pak moje stromečky, jestli mi vyrostly? Ne, nevyrostly. Tyjo, ty stromečky jsou takový machy. Machy. Ok, já tady mezi tím pokácím nějaký stromy a za chvilku se vám uvidím. No nicméně už to tady máme dost... Co to bylo? Viděli jste to? Jak se to buglo? Viděli jste to, co se teďko stalo? Lidi, viděli jste to, co se teďko stalo? Viděli jste to? Hoši, tak já už se méně začínám z této hry hrozně bát. Jo. Logane, co? Ne, ty jsi Garrett. Tuto, to je tak hrozně... Hrozný jméno. Bože, kámo, koukej si to jméno změnit, nebo ti jednou vlepím. Logane, probuď se, Marto. Marty. Ach jo. Důchodem Marty a Logan byly mý kámoši nejlepší. Ale Gaje, to je hrozně příšerný jméno. To je hrozně příšerný jméno. Mimochodem, můžeme si to vždycky nastavit, jak to chceme vyhazovat a takový další. Takže já si o tebe můžu kraftit, jo. Zajímavý. Tak, mám to. Tak já díky, děkuju. Tak já teda už radši půjdu do svého domu. Co tě tady tak přitahuje, to je tak divný. No, aspoň tady mám takový krásný... Jo, aha, tak takhle jo, no tak to jsem si neuvědomil šanci. Tak to je teda hezký. To jsem si ani neuvědomil, že to jde a že to je nějaký takový jakoby crafting. Tak to je hustý, teď si můžu udělat ty dveře, to je hustý. Tyjo, teď si udělám dvakrát dveře. Udělám si dvakrát dveře. Udělám si hodně těch zdí, si udělám hodně. Jestli se dám. A ještě si udělám luk, aby jsem měl co taky na sebe. A ještě si vytvořím armor. Ladivo si udělám. A armor. Jeden. Ne. Dva. No. Tak. A teď si to všechno na sebe obleču. Teď si to na sebe obleču. Tak. Jsem krásně obrněný. Teď si ten look dám. Teď si ho dám. Řekněme, že jsem, tohle si tady nechám, no a, no, tak už bych to podle mě mohl takhle nechat, no. Tak lidi, já to tím střihnu a já to mezi tím tady nějak postavím a za chvilku se s váma uvidím.
zhubnul, lidi, já jsem si nicméně udělal ohnivé šípy, takže super, no. Takže lidi, já to tady zatím budu nějak upgradeovat a uvidíme se zase někdy příště, takže lidi, pokud se vám dnešní video líbilo, zapomeňte dát lajčík, odběříček a nezapomeňte dát taky samozřejmě nebo sdílet nebo něco takového. A nezdílejte prosím vás, protože já, no, chápete, takže lidi, takže zatím čus!